Vážení přátelé, dobrý den. Dneska natáčíme podcast číslo, myslím, 21. Jako hosta tady mám Kateřinu Chalupníkovou. Káťo, ahoj. Ahoj, já tě zdravím, Tome. A dneska si budeme povídat o začátcích podnikání v realitách. to tobě kolik let aktuálně jsi slavila s narozeně? 26. 26. Takže si začínal u nás ještě bylo 25. Jo. Takže budeme se bavit o tom, jaký to je pro mladého člověka v realitách. Káťa je s náma rok, takže jaká byla cesta v tom prvním roce, jaký překážky musela překonat, co se naučila, jí překvapilo, nepřekvapilo, čili uslyšíte uh, ten příběh od nováčka uh, v realitách. ještě něco, co bychom tam měli dodat takhle na úvod? Asi nemusíme, všechno. Je to tak nějak všechno. Prostě dneska to bude hodně zajímavý. Uh, moje jméno je Tomáš Šimek, já jsem majitel kanceláře tady Remax De Deluxe a jdeme teda na to, teď bude přísný střih. Je tam. No Jsme tam. Tak, uh, Káťo, uh, co jsi dělala předtím, než jsi dostala do jako realit? Jaká je tvoje nějaká profesní zkušenost? Jo, jo. Já, než jsem se dostala do realit, tak jsem se věnovala aktivně telemarketingu, mm -hmm. to znamená aktivní jsem prodej po telefonu. <laughs> A tím jsem se, dá s drobnýma pauzama živila fakt jako od 16 let. Takže to bylo takový jako to byl obor, kterýmu já jsem jako rozuměla dobře. A co jsi prodávala po telefonu? Všechno. <laughs> Ale začínala jsem u doplňků stravy marketingových věcí, nějaké reklamy na internetu uh -huh. až po energie, ty byly jako poslední. Uh -huh. Uh -huh. Jo. Takže vlastně primárně jsi hodně zkušená v navolávání. Ano. Uh -huh. To jsou to vydržela dlouho. Já jsem to vydržel půl roku, možná celý rok, jsme prodávali nějaké kreditní karty, jo, nesmyslný, jo, jo. <laughs> ale hodně mě to naučilo, to nabolávání, mm, mm, bylo to mm. jako skvělá zkušenost. Není to pro všechny, no, no ty, vydrží, to to vydrží u toho málo lidí. No takhle dlouho, no. to je jako obdivuhodný. Dobře, a jak ses potom teda dostala jako do, do reality, jak tě to napadlo? Ono to má vlastně souvislost, protože tím, že já jsem uh, navolávala v, vlastně v tom call centru, uh -huh. uh, tak uh, jsem byla oslovena pro navolávání realit. Ano. Jo, to znamená, že... to schůzek. Ano, schůzek, schůzek, teď jsem to chtěla říct. To je přímo, přímo jako navolávání schůzek a takhle jsem teda nějakou chvíli jako fungovala Uh -huh. Ale pak jsem do toho začala jako vidět víc a víc a říkala jsem si, že uh, je to vlastně škoda, jak kdyby dávat ten biznis uh, někomu jako cizímu a že bych to vlastně mohla zvládnout i já sama. Uh -huh. A to uh -huh. pro mě byl vlastně takový ten jako první point, kdy jsem si jako řekla, že bych mohla uh, tu svoji profesi změnit a že ji tak nějak jako propojím, plus se naučím něco uh -huh. novýho. Uh -huh. Uh -huh. Jo, takže to mělo velkou souvislost mezi sebou. Uh -huh. Uh -huh. Rozumím. Uh, z jakého důvodu jsi se rozhodla pro Remax? Proč ne? Nějaká jiná Jo, tak tam to jo? bylo asi jednoznačné. Uh, zaprvé, tedy, už jsem s nimi právě spolupracovala předtím, uh -huh, byl to taky uh -huh. Remax, a viděla jsem jako uh, tak nějak dovnitř a věděla jsem, že ten Remax dbá na nějaké svoje hodnoty, na, et na etiku vlastně makléře a celkově jako na vzdělání. A to se mně asi líbilo jako nejvíc. Uh -huh, jo, uh -huh. a. V neposlední řadě to, že Remax dneska zná jako každý, uh -huh. jo, a to pro mě bylo důležitý uh, být pod nějakou velkou značkou. A přemýšlel ještě o něčem ne. jiným? Ne, ne. Okay. pro mě to byla úplně jako uh -huh. jednoznačná uh -huh. volba. Uh -huh. A jak se dostala tady k nám do kanceláře, protože zrovna tady Deluxe? Jo, ale uh, proč Deluxe? Zaprvé teda já vlastně, než jsem k tobě přišla úplně poprvé na uh -huh. pohovor, tak jsem byla přibližně 14 nebo 3 týdny v Brně, jako uh -huh. úplně nová, protože jsem se přestěhovala vlastně z Jižních Čech, uh -huh. takže jsem vyhledávala brněnské o, kanceláře a vlastně tebe a tvou kancelář už jsem sledovala nějaký půl rok předtím, protože jsem na vás dostala nějaké doporučení a tím, že jsem vás sledovala už na Facebooku, na Instagramu, viděla jsem, jak tady stavíš vlastně tuhle kancelář a jak pracuješ s lidmi, tak já jsem ani... Možná jsem jednou se podívala na někoho jiného, ale vůbec byla to pro mě zase mm, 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 jednoznačná volba, že půjdu k tobě. Jaký doporučení se na to dostal, když jsi nebydlela v Brně, teda jo, pro posluchače samozřejmě? Nás... Jo, jo, uh, jo. Ty jsi bydlala, to bylo co, Budějovice? Budějovice? Budějovice, Budějovice, jo. Přestěhovala se vlastně do Brna, ano. kde jsi předtím nikdy nebydlela, což ano. teda mimochodem ano. je hrozně těžký pro makléře, který nemá žádný mm, kontakty mm, v tom městě, mm, mm, mm. začít. O tom mm. se budeme taky asi možná ještě bavit. Uh, takže. Jako zasad, Tím, že já jsem navolávala vlastně pro ten remax, který byl původně jak kdyby plzeňský, nebo je plzeňský, tak tam vlastně od nich jsem se dozvěděla, že o tobě, jo, protože se tak nějak znáte, že kanceláře mezi sebou, takže jakmile padlo slovo Brno, mm -hmm. tak se mě to okamžitě spojilo jako s Deluxe. Mm -hmm, mm -hmm. Ok, zajímavý. A uh, proč vlastně... Jako reality, proč já nevím, ten svůj navolávací talent nebo ob obchodní prostě talent mm -hmm. tak na branku, mm -hmm. tu svoji podnikavost jako nevyužiješ mm -hmm. někde jinde, proč zrovna jsi se rozhodla jako pro jako reality, byla to čistá náhoda, nebo má to nějaký prostě větší důvod? Jo, svým způsobem to byla i náhoda, možná, že kdybych se nedostala k té práci toho navolávače schůzek, tak... Nevím, jestli bych vyloženě jako přemýšlela mm, nad realitama, mm, mm, ale mm. já jsem jako vždycky věděla, že chci podnikat, už jsem zkoušela jako různá odvětví, vždycky to bylo jako prodej. Máš ráda prostě podnikání a, jako obecně. Ano, přesně mm. tak, jo, a nechtěla jsem být finančním poradcem, pojišťovákem a podobně. To já taky nevím. Takže, mm. <laughs> já jsem to zkoušela, <laughs> takže v, pro mě ty reality zase, jo, prostě nějak to jako přišlo samo mm -hmm, a mm. sedlo si to tak, jak mělo. mhm. Mm mm -hmm. A uh, co tě nejvíc překvapilo, vlastně, když se transformovala teda uh, jenom z nějaký ty mm -hmm. brigády toho navolávání uh, na teda full-time makléře, tak co tě na tom nejvíc překvapilo? Hm. Co bylo jako nejtěžší prostě, jo? Co, co se jako nečekalo, protože viděla jsi, že to jako nějak mm -hmm. funguje, ale vlastně mm -hmm. některé věci si se neuvědomovala v praxi. Jo, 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 jo. Ale mě to asi jako nejvíc překvapilo, ačkoliv jsem to trošku tušila, ale byla to odpadovost jako lidí. Mm -hmm. Toho, mm -hmm. že Ta úspěšnost ty úspěšnost jako schůze. Ano, ano. Tak. Ne, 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 ne. Teď myslím odpadovost jako těch nových makléřů, mm -hmm. Jo, že opravdu, já když se vezmu, když já jsem nastoupila do Remaxu a podstupila jsem nějakou jako Remax Akademii. Teď mm, se bavíme obecně, že tam byla teda v nějaký skupině, vlastně, kde byly ano, lidi z různých gansák. Jako ano, přesně tak. Mm -hmm. A teď tam máš třeba, já nevím, 50 makléřů, nebo začíná všech makléřů, během za začátku hmm. a pak se to rozdělí na dvě skupiny a já jsem zrovna včera zkoušela hledat, kdo jako stále působí jako makléř, protože už tam nám říkali, že z nás vydrží fakt jako jenom hrstka. Hmm. a já jsem včera našla dva jako aktivní makléře, kteří opravdu jako vypadají, že pracují, že něco dělají hmm. a že fungují jako makléři a zbytek hmm. nic. Hmm. Jo. Uhum, uhum, a to mě uhum. asi na tom jako zarazilo nejvíc, že opravdu jsem si uvědomila to, že to není lehký biznis a že u toho opravdu zůstávají jako jenom ti nejlepší, Věrší, když no. to tak jako řeknu, jo. Že... A to mě asi zaskočilo jako úplně nejvíc, že mě to trošku jako i vystrašilo. Uhum, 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 uhum. No, my tady máme úspěšnost 50%. Jo. Uváčku, uhum, no. uhum, Ale ono uhum. je to taky o tom, uh, koho ty kanceláře jako přijímají, no. Protože prostě bereš tak jako všichni. Mm, mm, no tak rozumeme, potom samozřejmě no. všichni jako odpadnou, no. Jo. Máme 50%, ale stejně uh, mně to připadne, že by se to dalo zlepšit, že stejně 50% mně připadne mm, teda dost. Mm, ale mm, co mm. jsem se takhle bavil s jako minima kancelářem a tak dále, tak to jako obdivujou, že to je jako hodně velký Pane. procento, ale stejně, vlastně 50%. No. Mm, že mm, 50% mm. energie dáváš prostě nějakým lidem hmm. a nevrátí se, no, což je jo. jako strašný, no. Jo. Já v tom vidím jako asi největší rozdíl o, těch lidí jsou jak kdyby dvě sorty, že jo, jedna, že to jako fakt vyloženě chce dělat a chce se tomu věnovat. Ale to právě musí zjistit ten uh, manažer na ty zkusce. Jo, jo, jo. Jestli to je tak, jak říkáš, jo. anebo... Jestli to jdou jenom zkusit. Jo. jo protože ti, co to jdou jenom zkusit, tak jako podle mě neúspějou, jo, asi, nebo asi. jestli, tak je to náhoda. A. Opravdu ti, co jako, třeba ještě u toho mají jako něco jiného, třeba, nebo jo, tak je tam ten úspěch fakt jako minimální, jo? Mhm. že mhm. za mě já jsem si to už takhle nastavila v té hlavě, tenkrát, když mě to právě říkali, že nás uspěje jako hrozně málo, tak já už jsem v tu dobu měla v hlavě to, že to budu zrovna já, protože uh -huh, uh -huh, jsem uh -huh. se fakt nastavila tak, že ty reality chci dělat na full time, nechci mít nic jiného, nechci se věnovat něčemu jinému a chci být jako profesionál v tomhle oboru. Uh -huh. Takže už nemám ani jako kapacitu na to dělat něco jiného. Uh -huh. A tohle podle mě ten člověk, když si nastaví a jde si zatím, tak uspěje, ale právě to si nastaví hrozně málo lidí. Uhum, uhum, uhum. No, uh, jsi tady v podstatě jeden z mála takhle mladých lidí. Tam někdo mladší jak ty není, že? Já si myslím, že no. no. uh, ne, Protože my tady obecně po jako zkušenostech uh, s mladýma prostě lidma, kteří často v tom životě ještě neví, co budou dělat, uhum. že jo, uhum. jdou to prostě zkusit, uh, nemají vyjasněny nějaké svoje prostě životní cíle, nedokážou si vůbec představit, o čem to je a tak dále, uhum. jak to bude náročné, tak ti právě nejvíc Vypadávají. Jo, Takže my jo, jo. po zkušenostech tady právě uh, s Ivanem, s asistentem, tak jsme se jako nastavili, že chceme lidi 30+, plus uh -huh, uh -huh. a uh, lidi, kteří ideálně už měli nějakou zkušenost podnikání. Takže uh, mají živnosták, že jo, uh, ví, co to je prostě o sobě, ví, ví co, co, co to je si platit sociálně zdravotní, ví, že někdy jsou prostě dobrý časy, horší časy, střední časy, uh -huh, že prostě... Uh -huh. Jo, to, je tam nějaký cyklus prostě v tom jako podnikání, že e, to trvá nějakou dobu, než se to naučí, než začnu být prostě rentabilní a tak dále, takže e, právě proto e, jsme s tebou ze začátku si myslím docela jako dlouho jako jednali, protože normálně vlastně to domluvá plus minus jako Ivan, ale tady v tomhle tom případě jsme se spolu ano, bavili ještě jako ano. spolu, no, jo, protože prostě tak to je, no tak to je, no. Takže z toho mám radost, že tady jako je někdo mladý, který mu to jde, no. Tak, dobře, říkáš, to tě teda jako nejvíc překvapilo, ale teďka pojďme jako na tu tvoji jako praxi, co, vlastně v, tý, v tom tvém jako podnikání bylo jako hodně těžký překonat. Co jsou ty překážky, které ty jsi musela překonat? Mhm. Mm No, tak určitě, stejně jako v každém jiném podnikání, jsou to začátky. Jasně. Jo, to je asi jako vždycky, to když nějakým způsobem jako přejdeš mm -hmm. a zvedneš se v, z toho neúspěchu, tak asi pak jako už že to trošku jako jednodušší cesta, jo? ale mm -hmm. opravdu ten začátek mm -hmm. je asi jako nejhorší. Mm -hmm. Za prvé samozřejmě pobrat úplně v těch milion informací, které jako do tebe to jsou, je rozuměj, jsou dávány, jo? to to je, to je mazec. Že já jsem tady seděla dvakrát týdně vlastně v kanceláři na školení, do toho jsem je, ještě jeden den měla jako online. Takže vlastně na tři, tři dny v týdnu fakt jenom sypeš informace a snaží se jako vstřebat, zapamatovat mm -hmm. a pochopit je. Mm -hmm. Jo, takže samozřejmě to je určitě jako v, takový, to nechci říct, že nejhorší, ale ale musí těžky. se tím jako projít, projít každý. Těžký, těžký. Jo, no, jo, jasně. jo, přesně tak. A potom asi. Hmm, Takový ten stres, jak kdyby toho získávání zakázek, jo, to si myslím, protože samozřejmě, že jo, peníze ti tečou pouze jako ze zakázek, takže pak, když tady jako sedíš a vlastně jako uvědomuješ si, že nemáš nic a kolem tebe jsou ty úspěšní makléři, kteří jako prodávají, tak to je potom ještě jako ta další věc, že se fakt musíš nastavit a zvednout se a něco dělat. Ale to je ta motivace právě, jo, to je to, to dobré, jo, jo, protože jo. kdyby to byla nějaká zaprděná, prostě no, kde jsou jako tři lidi, mm -hmm, tak mm -hmm, prostě od nich mm -hmm. nenasuješ tu energii, jo, jo, neskočíš jo. do toho a neinspiruješ se a nejdeš tak rychle nahoru mm -hmm, těma vědomostma mm -hmm. a tím nemáš takový drive zkrátka, mm -hmm, no. Mm -hmm, určitě. Což já když jsem byl prostě v kanceláři, kdy fakt nás bylo jako málo, Aha. tak uh, prostě tam nebyl ten drive, byl to taky mrtvý. Mm -hmm. jo, a mm -hmm. pak se nikomu vlastně nic nechce dělat. No. Jasne, takže To jasne. si myslím, že ta energie je právě jako fajn, co si málo kdo uvědomuje, samozřejmě, někdo mm. jde uh, podnikat v podstatě v kamkoliv, ale tady konkrétně v realitách, tak je to prostě důležitý, ten kolektiv jo, nasávat jo, od, těch, od těch lidí. Mě, uh, zažila si takovej, uh, jo, byl jsem na školení, nebo ne na školení, ale na přednáškách spousty jako úspěšných makléřů a v podstatě všichni se shodují na e, jedné věci, že během prvního roku tak měli období, kdy si řekli, jo já se na to asi vykašlu, já to prostě nedávám, to prostě nebude. Hmm. A tam se rozhodlo, tam to hmm. buď to zlomili, hmm. nebo ne. Měla jsi tohle taky? Měla, no. Jo? Hmm. Měla jsem to, řekla bych, že jako dvakrát. Hmm. To jedno bylo jenom taky zachvění mm, mm. a to druhý fakt jako bylo, že jsem týden nad tím jako přemýšlela aktivně mm, mm. a nebyla jsem úplně jako v psychické pohodě a fakt tam jsem jako si řekla, sakra, proč já se furt nevěnuju tomu telemarketingu, v tom já jsem dobrá, už jsem měla vyšší pozici, už jsem koučovala lidi, proč já nedělám tohle, proč já se tady jako patlám s realitama, jo? Mm, mm. takže měla jsem to, měla mm, mm. jsem to. A tam teda musím říct, že zaprvé samozřejmě ty sám se musíš nějakým způsobem nakopnout a když máš ještě k sobě tu druhou osobu, která ti třeba nějakým způsobem pomůže a nasměruje tě a nenechá tě v tom jak kdyby samotného, tak, tak, je to super a zvedneš se, jdeš dál a přesně jak říkáš ty, podle mě tam se rozhoduje. Ano, jo, ano. Že... To, přijde to do jednoho roku. Jo, no. Přijde jo, to do jednoho jo, roku, no. ano, jo. Ano, ano, ano. Takže měla jsem to a možná, že to bylo i dílek týden, jako, mm -hmm. jo, že jsem mm -hmm. fakt prostě si říkala, mm -hmm. co tady dělám. Mm -hmm. Já to mám za sebou taky, jo. samozřejmě. Jo. To mají všichni, všichni to jako za sebou. Jo, a já to říkám i uh, na tom školení tady mm, tohle, mm, že jsem ti to říkal, mm, že, že prostě tak to je. Fakt skoro každý úspěšný, ale ono asi nejde jenom o reality, jako obecně v tom jako podnikání, tak uh, lidi mají tady tyhle ty, jako ty zážitky. Mm, mm, ty mm, záži no. Ok, uh, a co jako tě překvapilo, že je vlastně mm, jako jednoduchý v těch realitách, že vlastně uh, se jako nečekala, že to tak jako půjde, jo, protože řekli jsme si, že začátku, že nějaké nějaký prostě překážky mm -hmm. a tak dále, mm -hmm. uh, který ještě asi teda rozebereme trošku víc do konkrétna, uh, ale co, co vlastně se jako nečekala, že vlastně tak jako v pohodě a jde to. Mm -hmm. Tak za prvé, teda, a to asi budu mluvit interně, že za tvoji kancelář, co mě překvapilo, tak je určitě kolektiv těch makléřů a to, mm -hmm. že tady máš vedle sebe právě ty úspěšný, Hmm. O, hmm. kteří ti se vším pomůžou hmm. za kterými, když dojdeš že si nevíš rady tak ti poradí a podrží tě to hmm. mě překvapilo hmm. A protože furt je to podnikání, a vlastně každý z sobě je tady konkurence, že jo? No, no, no. Aleba naopak, my si tady jako pomáháme, no. což to bylo jako pro mě fakt velkým překvapením. A potom asi druhý, já jsem se trochu bála, kdyby toho navázání vztahu třeba s klientama nebo i s lidmi jako na prohlídkách, no. jo, že jsem si říkala, jestli se jako budou bavit, nebudou, ale to možná mám jako zase já osobně, no. jo? protože jsem mladá, vypadám mladě do toho jsem potetovaná a takže jsem si myslela, že tam bude nějaký jak kdyby nějaká překážka, bariéra. nějaká bariéra, uh -huh. jo. A to mě zarazilo, že už prostě tomu tak není. Uh -huh. Jo, že uh -huh. opravdu dneska už ti lidi jako vnímají jinak, uh -huh. jestli jsem uh -huh. mladý nebo potetovaný. Uh, takže to bylo pro mě milý překvapení právě uh -huh. toho, že jako mě nikdo neodsuzuje nějak jako ve špatným, protože toho mm. fakt z toho jsem měla trošičku strach úplně na tom samém začátku. Víš co, ona se možná i trošku změní jako tvoje profesní vystupování, jak mm -hmm. ty přijdeš do toho kolektivu mm -hmm. a vidíš, jak ty lidi tady jednají, jak se oblíkají, jako mají neverbální komunikaci, mm -hmm. samozřejmě i verbálně, jak jsem teďka říkal, nebo respektive, jaký mají to celkově jako vystupování, tak ty to nasaješ a jo. začneš tak možná působit a, aha, aha. a tím tím vlastně mm, si vyzískáváš ty klienty. No. Jo, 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 je to možný. No. Třeba ty jsi s náma nebyla ještě v té minulé kancáři mm -hmm. uh, a jak jsme se přestěhovali semka, tak najednou prostě se úplně o level posunulo prostě samo od sebe, jako mm -hmm. vystupování díky ty kancáři. Jenom tě, tím prostě. Jo, mm -hmm. jo, jo mm -hmm. jsem přišel jako do kancáře všichni tady jako uh, uh, v saku, oblečení toto, tam v tričkách, ten mám je tričko teda, pokrytec, ale uh, říká co je a pak nějak mi to tak došlo, že to tak vlastně že to prostředí vlastně jo, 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 jo. jako působí, uh -huh, no. asi to uh -huh. tak je. No. Uh, můžeš trošku být konkrétně, konkrétnější, co se týká uh, té tý tvý cesty, rozebrat teda uh, ten první rok v realitách, kdy teda nějak se začalo dařit, mm -hmm. co jsi teda jako musela udělat, do čeho jsi investoval, jaký jsi udělala marketing, můžeš mm -hmm. být trošku konkrétnější? Jo, určitě. Tím se dostávám vlastně zpátky k těm asi jako překážkám. No. Jo, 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 rozumím. Uh, tam je největší paradox toho, jak já jsem tady mluvila o tom, že jsem se vlastně živila telemarketingem. Mm. A když přijdeš do reality a možná i do nějakého jiného podnikání, kde ty klienty nemáš, takže první, co většinou tě jako čeká, a je to takovým strašákem jako u dost lidí. Studený volání. Tak, je studený volání, přesně no. tak, jo. Mě to teda nedělalo vůbec problém, no. jo, ale ten paradox je ten, že já jsem ho udělat nechtěla, nebo ne, že nechtěla, ale už jsem do toho neměla takový ten vibe, Uhum. Jo, uhum. Uh, což jsem vůbec nečekala, teda jsem myslela, že tady budu sedět prostě na telefonu Ford a budu si navolávat jako sama uhum. sobě ty schůzky uhum. ale najednou jsem zjistila, že já to vlastně jako úplně už jako dělat nechci, uhum. takže jsem samozřejmě přemýšlela nad jinýma, že jo, aktivitama uhum. a zase druhá věc je to, jak jsme tady už zmínili, že nejsem z Brna a neznám Brno, nebo neznala jsem, teď už trošku jo, Uh, což pro mě zase jo? bylo nějakým, že jsem se s tím musela vypořádat. Neměla jsem tady vlastně nikoho známého. Neznala jsem lokality. Já si pamatuju, jak jsem chodila po Brně a ve sluchátkách nebo na hodinkách jsem měla navigaci, abych úplně nevypadala jako turista, tak jsem nenápadně jako chodila podle navigace. Jo? Uh, takže jsem musela začít jinak. A uh, dobře, nějaký to volání zkoušela jsem, dala jsem. První zakázka bylo právě ze studeného volání ale muselo tam být ještě něco, ještě něco navíc. Takže já, co jsem začala, začala jsem zasévat vlastně ty semínka, tak nějak postupně, ať už to byly dopisy. Tom dopis... školení. Tom školení, přesně tak. <laughs> Takže uh, se jsem Semínka, za... pak sklíč harvest. Jo, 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 přesně tak, ale je pravda, že já je jako sklízím teďko, ne, hmm. po roce. A fakt jsou to jako semínka, které byly zasazen při mojí aktivitě ten první rok. Uhum, jo, a teď koncem mi to začíná vracet. Uhum, a to je právě na tom strašně super. Jo. A... Potom to je, no. Potom, A proto jo. to vlastně trvá. Jo, jo, jo že, přesně že tak. Trvá, než ti vyrostou z těch semínek ano, pořádný, ano, žiju, ano, jako rostliny, ano. který nezničí <laughs> sluneční záře. jo, jo, jo. jo. A když budu konkrétnější, tak kromě toho volání, tak tam byla nějaká třeba dopisová kampaň, kontaktovala jsem lidi třeba na Facebooku, kde prostě vidíš marketplace, že si tam hodí dvě fotky, tak jim jako napíšeš, uh -huh. jo, bylo toho jako víc, tam jako důležitý nedělat jenom jednu tu aktivitu, určitě jako dělat jich víc. Jo. A já jsem vlastně si nastavila v hlavě tenkrát a myslím, že jsi to řekl ty o, někdy při nějakém školení a mě se to úplně zarilo do, do, paměti, že každý den musíš stát a hned co staneš ráno a jdeš jako do té práce nebo začínáš jako pracovat, tak tvým cílem ten den je udělat něco pro to, aby si jako získal novou nemovitost. Ne. A s tím já jsem se fakt budila každý ráno a byl to můj cíl dne. A i když jsem jako nenabrala ten den, že bych jako měla podepsanou smlouvu, ne. Věděla jsem, že jsem pro proto jako něco udělala. Mm -hmm. jo, a s tímhle já jsem mm -hmm. prostě mm -hmm. se probouzela každý den, fakt mm -hmm. jako první tři čtvrtě roku. Jo. Dneska už to mm, tak nemám, jsou dny, kdy ano, jsou dny, kdy ne. protože teď za začátku už... to tak být musí. No. Ale z za začátku protože, to tak být, Protože tak. nemáš nic, ano, tak ano. musíš být o to aktivnější, jo. než ten zkušený makler, který už jo, má ty reference jo. a volají mu že ho, lidi jen tak a ho, ano, jen koupáku, že jo. a pohodička. Tak, tak no. právě ten... Ten nováček musí dvakrát, třikrát mm -hmm, prostě mm -hmm, do toho šlápnout mm -hmm, a makat, mm -hmm. aby se dostal co nejrychleji jo, na tu úroveň uh, toho referenčního biznesu. Jo. Protože každý vlastně chce mít referenční biznis, že samozřejmě, Potom to je tady. Samozřejmě, jo, jo. To je ten úspěch vlastně mít ten referenční aha, biznes. Aha. Takže s tím já jsem vlastně tak nějak jako m, žila ten půl rok tři čtvrtě rok. Opravdu jako jsem se snažila úplně všema směry, ažkoliv tam třeba to volání nebylo tak aktivně, ale byly tam zase jiné aktivity. A co mě teda asi nejvíc ještě pomohlo, tak já jsem si tak nějak namyslela nebo dala do hlavy, že každý musí vědět, že jsem realitní makléř. Opravdu každý. Mhm. Takže u mě to bylo tak, že samozřejmě rodina, přátelé, známí, známí známých. A to, když se s někým seznamuješ, tak automaticky, dobrý den, já jsem Kateřina a jsem realitní makléř pro Remax Deluxe. A tohle jsem se naučila. Takhle nějakým to říkáš? způsobem. Ne, takhle ne, já ale. <laughs> ne, ne. Robot. Ale musí jako fakt. První dvě, tři věty, jo, a musí to tam jako někde zaznít. A Stasně. není to jako o tom, že řekneš, přímo, já jsem makléř, jo, ne. ale taky to prostě už se začneš bavit a, a jak se máte, jo, dobrý včera jsem byla u klienta, prodávala jsem dům. Nějak to jako. Tam hodit. To tam hodí, že jo? Do ty Přes, to se Přesně tak, si. přesně tak. A mm. tohle dělám do dneška a je to fakt strašně jako za mě důležitý. Mm -hmm. A mně se to právě začalo hrozně vracet. Mm -hmm. Jo, mm -hmm. fakt předtím mi přišlo, že to je všem úplně jako jedno, mm -hmm. <laughs> co mm -hmm. dělám. Ale třeba dám úplně jako teď krásný příklad. Tohle to já jsem udělala už v loni v srpnu. A dneska máš, že konec července a já příští měsíc budu mít vlastně jak kdyby zakázku právě díky tomu, že loni srpnu jsem řekla, že jsem rád, makléř. Hmm, jo, hmm. že opravdu si v těch, v tom povědomí těch lidí. Jo, mm. Takže i tohle to třeba pro mě bylo hrozně důležitý a to teda mám dodnes. Fakt, jako že to ví prostě úplně každej. Mm -hmm. Když se vrátíme zpátky k tomu studenému volání, uh, víš, jako tady máme statistiku prodaných nemovitostí ze studeného volání. Kolik je to procent? 2%. Procenta. Procenta. To je úplně naprosto mm -hmm. v podstatě mm -hmm. jako zanedbatelné číslo. Jo, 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 takže jo, jo. když to přeženu, kdyby jsme zrušili ten monitoring, mm -hmm. jo, ty jsou kromizereci, mm -hmm. tak se vlastně nic nestane. Jo. Takže jo je to pěkný na začátku uh -huh. na naučení uh -huh. pro ty nováčky, uh -huh. že jo, na no, nějakou určitě, prostě argumentaci určitě. a tak dále, protože tam i ten nejdebilnější argument který může zaznít, uh -huh. tak uh, ten klient prostě řekne, většinou jsou to lakomí cholerici uh, a uh, ještě si to potom prodají blbě, to je jedno, uh -huh. to je na jiný uh -huh. prostě podcast. Uh -huh. uh, takže jako na naučení jako fajn, jo. ale dělat jo. jako z tohohle jako biznis a na tohle se jenom zaměřit, tak si myslím, uh -huh. že to no? je uh -huh. Tak, jo, tak, určitě. A hlavně ti to potom strašně demotivuje, protože že jo, no. u toho studeného volání ta úspěšnost je jako velice no malá. Asi, no asi, jo, A pokud prostě člověk jenom sedí a volá, no. a voláš prostě několik hodin a nemáš z toho nic, no, no. tak pak už nebudeš dělat vůbec nic. Protože si řekneš, ono to nefunguje, že ono nic na nefunguje. Kašel. jo, Já jsem ho to vykašlu no. a jdeš od toho, jo. No. Takže jak no, budeš nebudeš dělat jenom tohle tak tě to jako sestřelí. Jasně, musíš no, mít prostě něco. ten nábor ty nemovitosti tak je hlavně v jiných aktivitách než tam tom No super pro nováčky, ale potom jedeme normálně mm, dělat jako mm, mm, věci, mm, no. Mm, mm. Uh, OK, takže tohle byla nějak ta tvoje cesta toho teda prvního roku. Pojď ještě být trošku víc jako konkrétnější, co bys tam jako řekla pro nováčky teďka. Já nevím, jestli se na nás zrovna třeba dívá nějaký nováček z nějakého prostě města a říká si, budu to dělat, nebudu to mm -hmm. dělat, tak jaky bys dala rady těm nováčkům v těch realitách asi obecně, nejenom mladým, mm -hmm. čeho by se měli držet, kromě teda toho, co jsi teda říkala, že by měli být jako aktivní, mm -hmm. každý den teda přemýšlet prostě o, o, tom, že by měli nabrat nějakou nemovitost nebo dělat jako ty aktivity, ale kde je to jako kouzlo, mm -hmm. jo, protože to jsou takové jako docela jako obecné věci, to jo. mě jako napadlo, jo? Jo, jo, ale dej tam něco svého jako osobního, podať tam něco. Co je osobně, tak mm, určitě jako spousta lidí, kteří s něčím začíná, tak vždycky slyší takový to jako vydržet, jo, o, no. nevzdat se a podobně, jo, to zná asi každý. Dneska máš v každém yes. motivačním yes. citátu, yes. Jo. Ale za mě jako, o, já jsem to tady už zmínila, jsou to právě ty semínka, ono, ačkoliv to jako nevypadá, že se ten první rok třeba něco děje a nevidíš vlastně za sebou ty mm -hmm. výsledky mm -hmm. a ty velké čísla, jako mají třeba tvoji kolegové, mm -hmm. tak o, ono, aniž bys to právě jako viděl, tak ono se děje. A děje se toho hodně, ale všechno tohle mm -hmm. z to, se ti projeví právě třeba za ten rok, jo. Dejme tomu. Ano, musí to být za rok někdo, to může mít třeba dřív někdo díl, ale myslet na tohle, že jako pokud vyloženě nebudeš sedět na gauči a budeš něco dělat pro to, tak neznamená to, že když nevidíš prostě fakt jako i ty čísla třeba a ty nuly na bankovním účtě, tak prostě ono to přijde. Ono hmm. to přijde, ale ne, jako nesmíš prostě polevit, jo. Hmm. Takže hmm. Tohle to je jako za mě asi jako hrozně důležitý, jo, že fakt důležitý, ty. Dá se říct, teď to řeknu jako blbě, ale ono to vypadá, kdyby si pracoval do prázdna, uh -huh. ale prostě není to tak. Jo, uh -huh. Ono se to jednou se to prostě obrátí, uh -huh. prolne se to a začne, začne se ti to vracet. Uh -huh. Takže to je jako asi největší rada jako jenom za mě, s čím i já jsem jako sama bojovala, tak myslet na to, že když pro to budeš něco dělat, tak ono to jednou jako přijde. mhm, uh -huh. uh -huh. jo. Uh, tady bych zdůraznil, že to je o tom, jak ty správně říkáš, vydržet, ale ano, vydržet v tom, že mm -hmm. já budu něco dělat. Není to o tom, že jdu podnikat ta... musíš vydržet. Dobře, tak držíš, držíš, nic neděláš nic se nestane. To je jo. samozřejmě blbost. Ne, musíš jako samozřejmě pro to něco dělat. Jo. Uh, jak bylo pro tebe důležité hm, to vzdělání tady? Naučit se, naučit se uh, ty věci. Protože jak mm -hmm. já to vidím, jo, tak mm -hmm. jsou dva nějaký takový. Uh, absolutní systémy pro nováčky v rajitách. Mm -hmm. Systém jedna je, který jsem zažil já před 12 lety, že jsem došel do rajitní kancáře, nikdo mi, nikdo mi nic neřekl. Moje školení bylo dvě hodiny, mm -hmm. čili jo, tady je tiskárna, že jo? tady máš uh, monitoring studeného volání a a uh, jako hotovo. A já jsem neviděl vůbec nic, neviděl mm -hmm. jsem, co to je, je druh, vlastnictví, já neviděl jo, jsem vůbec jo, jako jo. nic, co to je katastrofa, co to je LVč, co jsem neviděl fakt vůbec nic příklad. Mm -hmm. A pochopil jsem teda z toho jako dvohodinového školení, že jo, dobrý, tady má číslo, tam zavolej, domluv si zkusku, tam přijď, domů se s nima, Sežeň kupce, podepiš rezervační smlouvu, viděli prachy. To, mm -hmm. jsem, to jsem pochopil. To bylo celý. To byl celý. To taká osnova. <laughs> jo, jo. A tak to jsem myslel jako jeden ten biznis. Tak jako uběhl jako měsíc. Uh, Mě to docela šlo tady ty věci, takže já jsem měl uh, zarezervované tři nemovitosti. Mm -hmm. A a tím jsem jako myslel, že to moje kvadrace jako končí. Mm -hmm. Mm -hmm. Uh, poslal jsem fakturu, oni mi zaplatili, jo. tam to bylo debilní, že se ty prachy posílali jako hned a ne, a ne po podpisu kupní smlouvy, což tím potom v budoucnu měli velký problémy, mm -hmm. protože nikdo nevěděl, co má dělat. No a tak dobrý, tak teda zháním dál další nemovitosti a pak mi začínají volat ty lidi a říkají, no a kdy budeme jako podepisovat kupní smlouvu? Říkám, jo kupní smlouva, jo já to zjistím a vám. se, ale nevěděl, že se má podepsat. <laughs> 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 fakt se nevěděl vůbec nic, vůbec přisáhám. Takže jsem teprve potom jako v praxi teda zjistil, jako jo. co mám jako dělat a dotáhl jsem to potom do konce, že se to má předat, že se mají přepsat energie, nikdo tohle neřekl. Takže jako takový první způsob je prostě, že vezmeš to jako nováčka, hodíš ho do toho jako kotle. Necháš ho prostě vařit a buď to teda vyjde jako vítěz nebo, nebo ne, což je podle mě teda dost blbej způsob, protože jednak teda ta kancář má potom tragické reference, yeah. makléř má potom tragické reference, uh -huh, mu se nevrací uh -huh. prostě klienti a vlastně je to jako na Uh, spousta náročních kancelářů to takhle dělá do teďka, možná dokonce i většina. Mm -hmm. Pak máš druhý způsob, který teda uh, se může zdát, že je náročnější, protože než ten uh, nováček se dostane do toho biznesu, mm -hmm. tak se toho musí hodně naučit, mm -hmm. což bere prostě čas, vezme to na ně třeba dva, tři, čtyři prostě měsíce jako času, kdy mm -hmm. prostě fakt v podstatě toho nic moc jako neudělá, co se týká té tý praxe, ale spíš nasává informace. Ale potom, když už dojde na tu schůzku, tak se jistě ví přesně, co má dělat. Umí jednat s tím klientem. Když už teda získá tu zakázku, tak taky zpracuje, tak, že ten klient je nadšený, že je spokojený klient. No a co to nikoho nezajímá? Mm -hmm. jo, to je, když tady budu si koupit rohlíky tady vedle do sámočky, usměje se na mě prodavačka, já budu spokojený, uh, budu tam mít čisto a tak dále, a vodu pryč prostě s tím nákupem, tak já nebudu chodit po tom světě a říkat, jo, no, to super si tam koupit ty rohlíky. To nikoho nezajímá. Jo. Prostě samozřejmost jo, jo. je, že ta služba, je je dobrá. Mm -hmm. uh, když budu naštvaný, když ta prodavačka se na mě bude prostě mračit, bude to tam smrdět, tak se nějak přijdu a řeknu, to bylo hrozné. <laughs> jo, <je> ta negativní <laughs> jo, reference jo, jo. Že žijí se deset, šíří desetkrát ano, rychleji, ano, jak jo. ta Pozitivní. Mm -hmm. Takže jediný způsob vlastně, jak to jako překonat, tak je, že ten klient musí být nadšený. On musí prostě mm -hmm. se říkat, wow, to bylo super. Když půjde do hospody že jo, s kamošama, tak musí vyprávět o tom, že ten zážitek prostě s tím makléřem, tak byl prostě super. Mm -hmm. Nestačí, že to bylo dobrý. Musí to být prostě super. Musí yeah, být yeah. nadšený. No a to se podle mě dá docílit teda jenom tady tím druhým způsobem, o kterým teda mluvím, že se ten makléř na předpořádně naučí mm -hmm, a mm -hmm. potom teprve skočí do toho biznisu, proto to i jako trvá. Jo, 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 jo určitě. Mm, jak se ptal, jako to školení, za mě to je fakt jako ta složka mm, důležitá, mm -hmm. protože kdybych asi měla já vpadnout do toho, jak si vpadnul ty, že si fakt měl jenom takovou tu osnovu a nevěděl si o tom nic, tak to je právě to, že možná bych to třeba jako chvilku nějak zvládala, ale určitě by se mě pak ty lidi nevraceli, no. že jo. Jo. Takže ty to chceš vlastně ten biznis a v realitách to jako je velice důležité. Co Dělat vlastně, je tak, prostě aby to... Prostě referenční biznis, ano, ano, přesně tak, tečka. A to je pro tebe jako to, co ty chceš. Uh -huh. A dosáhneš toho jenom tím, že právě budeš skvělý makléř a budeš odvádět skvělou práci. A to já bych neodváděla, kdybych neměla školení ne, vás od vás. A, a. Jo, Takže ano, je to důležité a já jsem k tomu jako přistupovala už od začátku jako zodpovědně. A fakt školení od devítě, byla jsem tady za pět devět, nechodila jsem prostě pozdě, seděla jsem s, s papírem a tuškou, popsala jsem si dvě a čtyřky z toho školení, doma jsem si to dávala jako dokupy nechci říct, že jsem byl úplně plný student, jo, to jsem ani ve škole, ale dala jsem tomu jako fakt velkou váhu, hmm. že to je pro mě důležitý, jo? Hmm. A ono, učí se dál, jo? nenaučila se jsem se jako všechno, proces, ano, ano no. jsem se všechno jako na začátku, učí se pak praxí hmm. samozřejmě, jo, takže, takže určitě jako školení, ano, a brát ho jako s respektem a úctou a fakt tomu přistupovat takže ti to jako něco dá. Jo. jo, to je ta pokora k tomu podnikání, jo. co jo, třeba já jsem ne. se naučil tady ze své pozice manažera, tak mě když dojde jako na schůzku někdo, mm -hmm. uh, kdo chce s námi jako spolupracovat, je to ten největší haur, jo. všichni nám, jo, toto jsou dobré mm -hmm. prostě kontakty mm -hmm. a ty A mm -hmm. uh, anebo nejlepší jsou ti, co jo, dělal jsem tam makléře a tohle, jo že paradoxně ty lidi, kteří už jako někdy mm -hmm, tady tohleto mm -hmm, práci udělali, mm -hmm, tak často jsou vlastně úplně ti je, nejhorší makléři, je, je, je. tak jo, že znají ty kontakty a tak dále, prostě mistr světa, ten úplně nejvíc mm -hmm, sebevědomý mm -hmm, člověk, jasný. tak ten je vlastně v praxi ten jako nejhorší jo, jo, a ten, kdo je pokorný a přijme to, že se prostě ty věci musí jako naučit mm -hmm. a soustředí se zkrátka mm -hmm. na to hodně se ptá, hodně se inspiruje od ostatních, mm -hmm. tak ten bývá úspěšnější jo, než tady ten Broke Pitlik, všude byl, všechno zná. No, takže to je jako moje. moje jo, určitě jako je to tak a ten, ta pokora ta úcta tam musí být. Mm -hmm. A vlastně, když jsem tady vlastně začínala to interní školní třeba s tebou nebo s Ivanem, tak my jsme se dělali... Moje lepší co než Ivanovo. <laughs> řekni to, řekni to. Nemůžu. Seděli <laughs> jsme vlastně v téhle zasedačce, mačkali jsme se tady třeba v deseti lidech mm. jo. a mě vždycky strašně vytáčelo když jsme měli fakt od devíti a od devíti do devíti deseti se tady nehly dveře, protože chodili ty lidi to jako pozdě a to nedávám to mm. jo. ale ti to lidi ale ti lidi, kteří právě chodili mezi devátou a devět deset, tak už tady dneska nejsou mm. Mm. Jo, jo, ani jeden Asi. takže ano, prostě jako pokora, úcta a fakt ten tvůj přístup k tomu podnikání hraje jako největší roli, no asi. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Dobře, uh, a teď teda máš za sebou teda rok, začínají ti fungovat reference, klienti jsou spokojení, mm. vrací se, uh, takže všechna ta vydaná energie uh, se ti vrací zpátky, mm. což je samozřejmě fajn. Uh, Kdy si představuješ být příští rok, za rok? nebo pojďme teďka jako do blízké budoucnosti, mm -hmm. kam to si posunul za rok? Mm -hmm. o, tak to, že se mě vlastně začal vracet ten referenční biznis, mm -hmm. tak je až teďkom poslední měsíce, mm -hmm. takže já doufám, jako, že za ten rok už to bude jako standardem mm -hmm. a kam já se chci posunout, já mám v hlavě nějakou třeba specializaci, že bych chtěla se jako nějakým směrem trošku jako jako... uhnout, komerční nemovitosti, to je docela jo. těžký a ty jo, to ještě probereme, teda jo. to bych tě jo. nedoporučil. Komerční nebo respektive uh, i potom jako činžovní domy tady v Brně, jo. Je, to, je to, samozřejmě něco jako uh, těžšího, nevydá se tím jako každý, ale ty investiční nemovitosti za mě jako mě to strašně láká, takže nějakým způsobem bych se chtěla třeba jako zaměřit na něco okay. dalšího. a, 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 a no, já věřím v to, že budu sedět furt tam, kde sedím teďkon, Jo, že v, ten biznis pro mě dál jako pokvete, jo, hmm, protože to, hmm. že mám za sebou první rok, tak samozřejmě nemám vyhráno. Jo, to není o tom jako. Že... No to je ta pokora, no, to se mi líbí, že to takhle říkáš. Jo, jo, jako ano, dobře, první rok, o, mám za sebou jako první úspěchy. O, já si toho hrozně vážím a jsem za to vděčná, ale právě jako. Uhum. nemusí to tak být, jo, lidi končí druhý, třetí rok třeba, jo, jo takže uh, za mě, jo a kdybych to měl takhle v rychlosti rozebrat. prvního půl roku tam se uvidí, jestli vůbec ten člověk jako má smysl jako nebo ne, tam uhum. nejvíc uhum. lidí skončí, jo? že jako nedokončí vlastně naše vzdělání, remax uhum. a tak dále prostě zjistí, že vůbec jako na, na to nejsou, že uhum. šlápli úplně vedle pak je první rok, uhum. tam přichází uh, ta první krize Uh -huh, jo. Uh -huh. To buď to ten nováček, který překoná nebo ne. Když už uh -huh. překoná, začnou se mu vracet právě ty semínka. Pokud ty zasadil, tak uh -huh. se mu začnou vracet ty vykvetlý kvítka, jo, který jo. zasadil. Ale dobře říkáš, pokud ty zasadil. Pokud ty zasadil. <laughs> Protože se sami Přesně nezasadil. tak. Přesně tak. <laughs> uh, pak většinou teda drtivá většina jich teda, když už se dostane tak daleko, tak vydrží dva roky. Uh -huh. A uh, tam, když dál zasazuje ty semínka. Uh -huh věnuje se tomu biznesu, a, tak a, si po těch dvou letech si myslím, že je schopen ten makléř budovat už takový jako referenční biznis, že v podstatě se z toho primárně dá žít a jo. už nepotřebuje jo. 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 A, dělat tolik ty nepříjemné věci, mm -hmm. časově náročné, mm -hmm. jak je z mm -hmm. začátku dělal. Takže po těch dvou letech už málo lidí jako odpadne, to už mm -hmm. fakt jako málo, když už vydrží dva roky. A co a, lidi vydržují u reality tři roky? Mm -hmm. Tak většinou to už jsou jako absolutně jako hotoví lidi, kteří už vědou uh, velký obraty, uh, jsou to proflákný makléři, jo, lidi už jo, je prostě jo. znají a uh, jsou, jsou jako velmi úspěšní, mm -hmm. takže mm -hmm. i t mm -hmm. co se bavím takhle s ostatníma francízantama v České republice, tak všichni tvrdí to stejný, okay. že po třech letech je to prostě už jako úplně hotový člověk. Mm -hmm. Jo, ale no, tak samozřejmě... tady vidíš, že mám přece ještě dlouhou cestu jo, ještě trojnásobek toho. Jsem určitě to řekl, řekl jako, jak to je na Robinu. Jo, nemá smysl jo. se tady prostě jo, plácat, jo. opět se prostě rohlíkem hmm. a tak dále. Hmm. Dobře, a kde se vidíš třeba za pět let? Tam, jak jsi říkal teď ty. <laughs> jo, a to hmm. je to, že opravdu budu tím makléřem, který. Je fakt jako už hotový, uh, už nějakým sem funguje, uh, má právě už tu práci jako tu příjemnou, ačkoliv já už to mám jako teďko ale furt vím, že ta cesta jako přede mnou je a nebudu se už o ten biznis jako tolik bát, jako se třeba můžu bát ještě teď, uh -huh. jo, takže určitě v, stále se vidím jako makléřem, protože vlastně tohle uh, z toho podnikání a tenhle obor, a to je pro, podle mě jako zase uh, ten další point, uh, se stal mým jako životním stylem. Mm, a proto je, jsem se to v tom já. jako našla, jo? Mm. že kdyby jsem to brala jako práci, jenom mm. jako práci mm. a nějakou mašinu na peníze, tak uh, mm. to jako není úplně, to, nechci říct, že to není dobře, ale není to opravdu takový to jako zpětní, to, to s tou prací. Jo? A tím, že se to stalo mým životním stylem, takže já se už nevidím jako ani nikde jinde. A správně to říká, <laughs> že to je životní styl. Jo, jo, jo Protože, tak, no. Tak to je prostě. Jo, Takže jo, jo. takhle by to, a ti úspěšní tak mají nastavený, jo, jo, jo. že je to pro ně opravdu ano, jako životní prostě ano. styl. Ano. Jo. Má to prostě svoje pro a proti a aha, jich samozřejmě aha, všechno aha, má svoje aha. pro a, a proti. Takže díky tady tomuhle životnímu stylu jo. tak uh, my můžeme jít, když chceme prostě v pondělí na koupáku, že prostě pařák a vzít s sebou prostě telefon. jasně. Což jasně. jako když budeš někde zaměstnaná, tak těžko. Hmm, hmm, můžeš kvůli tomu, díky tomuhle životnímu stylu jet, já nevím, třikrát hmm. třeba třikrát ročně na dovolenou, třeba plně až čtyřikrát. Hmm. Na druhou stranu, ale musíš být furt na telefonu. Jo. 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 To je přesně to, co třeba, jak jsi řekl, že můžeš v pondělí vzít telefon nebo notebook a i třeba na ještě pracovat od Tama. Tak když to lidi vidí třeba někde na sociálních sítích, něco zveřejníš, tak se jako říkají, ty máš život, ty prostě můžeš to tady, tady pondělí, úterý jako ale oni neví, že si pracoval celý pátek, sobota, neděle, hmm. celý víkend prostě si byl někde třeba na schůzkách nebo hmm. někde, to už jako nikdo nevidí, jo, vždycky všichni vidí prostě jenom jako to, co chtějí, že? No, asi, jo, asi. Takže, hmm. jo, je to tak, no. a to je právě ten životní styl, no, že si to nastavíš podle sebe. Já jsem to dřív taky hodně řešil, jo, co ty lidi si budou myslet a tak jo, dále, jo. já už na to kašlu, jo, jo, ne, to je prostě jo, jedno, jo, jo, jo. Prostě buď to chcou spolupracovat, nebo spolupracovat mm -hmm. prostě nechcou. Mm -hmm. Jsme takoví, jaký jsme, práci děláme mm -hmm. dobře mm -hmm. a jo, tak to je. Jinak bych se z toho zbláznil. Mm. Měl Určitě, řešit, no. Jak... To, to vůbec se, jako, to nejde. Už teď mi připadne, že nejsem normální. <laughs> <laughs> dobře. Kde vidíš ty reality za deset let obecně nějak... Máš už docela jako rozsáhlé zkušenosti mm -hmm. tady v tomto podnikání. Vidíš nějak, že fungují tady nějak jako technologie, že se to mm -hmm. nějakým způsobem jako posunuje. I za ten rok tak jsi určitě musela vidět, že ten vývoj byl jako dynamický. Třeba mm -hmm. teďka za poslední dobu se víc využívají videokonference, jo, to dřív jo, třeba nebylo. Jasný. A furt se to někam prostě posunuje aha, a posunuje. Aha. Teď udělali za úplně pitomou aktualizaci Facebooku, ve kterou se zase musíme všichni naučit fungovat mm, mm. a pořád něco nového. Mm, Ale mm. obecně, když se podíváme na prostě ten realitní biznis, kde si myslíš, že to obecně vlastně bude za 10 let? Mm. Máš nějakou prostě představu, co si myslíš, že se třeba změní? Jako těžko říct, ale um, já si myslím, že my se pomalu dostáváme, fakt teda hodně pomalu, do nějakého rádoby amerického stylu, kde tam jako je úplně normální mít svého makléře. To se taky myslím. A předpokládám, jako, že to bude i tady. Mm -hmm. Jo, protože furt samozřejmě jsou tady dneska lidi, kteří jako všechno ví a všemu rozumí a prodají si sami ty reality, jo? Budou jo. Ale tím, že se jako promění ta generace, jo, těch lidí, tak si právě myslím, že to bude úplně normální mít prostě svého makléře, mm. A to normální nejenom při prodeji, ale i při koupi, mm. jo, i dneska se na mě obrací lidi, jestli bych je nezastoupila jako v koupi nemovitosti, mm. Mm. jo, což si myslím, že tady třeba před těma zase deseti rokama, když to vezmu zpět, to Vůbec. asi nebylo, no. že jo, jo, prostě normálně koupil si no. a hotovo, jo, ale dneska ty lidi už chtějí být jako za prvé krytí, že jo, chtějí prostě koupit nebo prodat bezpečně. A tam já si myslím, že budeme třeba za těch deset let. A nemají na to čas a nechcou se o to starat. Jo, další a věc, no. čím dál víc lidí si uvědomuje, že to nejcennější, co mají, tak jejich čas. čas. A prostě nejsou je. ochotní ho měnit za věci, kterým nerozumí, protože proč by to aha, dělali. Aha, aha, jo, stejně aha, jak aha. já nejsem nejmiš advokáta, tak stejně že jo, si nejmiš jako makléře. Aha. A e, dřív, já nevím, takový to klasický, Kliše, postavit si že mm -hmm. tak to lidi dělají jako sami dneska, se nebudou jako, jo. No, jste, že, prostě jo. proč by to dělali když uh -huh. to někdo uh -huh. udělá daleko líp uh -huh. zaplatí se za to nějaký prachy, ok no, zaplatí, ale zase má nějakou práci, kdy ty jo. peníze vydělají jo. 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 a potom mají svůj čas na svoje mm. Svoju, mm. čas na svoje koníčky mm. na děti, na rodinu, já nevím co takže dává to smysl, já se taky myslím když já jsem začínal v těch realitách, tak se říkalo ono Těžko tady tyhle ty statistiky, uh, aby byly přesny, mm -hmm. jo, ale dejme tomu, že nějaký průzkumy jsou a když já jsem začínám v těch realitách, tak to bylo nějakých uh, necelých 40%, byly prodeje vlastně přes realitní kanceláře, zbytek byli mm -hmm. samoprodejci mm -hmm. a dneska aspoň teda podle informací, co mám, tak jsme na nějakých 55% realitní kanceláře rávíš, hm, a zbytek samoprodejci. A v Německu, aspoň teda co já vím, tak je to nějaký 70%, hmm, uh, nebo to bylo před nějakými deseti jo, tak, jo, tak, jo, takže jo. jestli se to zvyšilo, nevím. A v Americe jsme na nějakých, co já vím, 95%. No, jasně, takže jasně. Uh, a zase, když půjdeš na východ, tak uh, to, to bude ubývat, to zastoupení. Mm -hmm, Člověčník dá společnosti mm -hmm. bohatší, mm -hmm. uh, rozmazlenější tak bude samozřejmě stoupat počet producentů v realitní kanceláři. Takže ano, já si myslím, že to je... Je to budoucnost určitě. Tak, tak, jo, to stejně je... jako mají dneska lidi, no. Rodinního doktora, rodinního advokáta, no. že jako právníka, bude prostě i ten rodinný makléř. No. A právě za mě se to posune i tím, že nebudeme řešit jenom ten prodej, ale budeme řešit i koupy. Fakt budeme tím osobním poradcem té rodiny jo, nebo nějakého toho spektra a budeme tam prostě stát při jakýkoliv situaci s nemovitostí. Hmm, hmm, hmm. Taky si to myslím. Uh, a myslím si, že. Uh, v podstatě tady ty jako uh, maloprdový prostě garážovky, uh -huh, uh -huh, ty no uh -huh, uh -huh. takže postupně vyhynou. Jo, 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 postupně určitě, skončí, ne. protože nebudou schopni uh, zvládnout jednak uh, ten technologický náskok. Uh -huh, uh -huh, uh -huh, Druhá, uh -huh. samozřejmě, ten vzdělanostní. Uh -huh. A nebudou mít prostě takovou jako referenci, takovou sílu toho uh -huh. brandu. A uh -huh. těch věcí je víc, jo. Jo, se jo, jako jo, jo, jasně. Uh, a... Uh, vlastně stačí se podívat jako do zahraničí, jak to, mm -hmm. a tam to takhle je, mm -hmm. až na nějaké jako no. místní výjimky, lokální. Jo, jo. Takže myslím si, že tímhle tím způsobem to tady bude do budoucna jo, taky. Určitě. A ještě tenkrát třeba před deseti rokama tak, tak si říkalo, že no jo, to potom, na co budou potřebovat ti makléři, jo, to bude všechno přes internet a tam budou, já nevím, ti droni, který, který to budou jako ukazovat a tak dále. Já si nemyslím si to, je to prostě people jo, business. Jo, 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 jo. Uh, prodávají se tady jako pocity a emoce. Mm -hmm, a když se podívám, jak je to v Americe, který jsou... Já nevím, 20 let třeba před náma, co se týká mm -hmm. těch realit, mm -hmm. tak je tam právě 95% zastoupení těch makléřů a vůbec tam tyhle věci jako nefungují. Prostě jo. oni tam chcou toho jo. člověka, jo. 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 který tyhle ty věci vyřídí a je to docela jako i náročný byrokratický proces. Mm -hmm. A tenkrát, ještě třeba to si pamatuju, v minulosti tak mě volali, že no, my tady máme super službu jako automatizovaný jo, smlouvy a tam jenom zadáte jo LVčko, tohle všechno se vám tak to, jako to nefunguje, prostě. Jo. No, to no. nefunguje. Takže no. stejně jak ten, jak ten advokát je prostě potřeba, protože uh, tam potřebuješ prostě uh, toho člověka, tak tady v těch jo, králi, tak to vypadá úplně stejně. Určitě. Furt jako ten biznis je o vztazích, že jo? Ano, jo ano. Neskutečně. To, co ty si vybuduješ, tak potom ano. prostě nějakým sem kvete jo a to nezastoupí žádný robot, nic jinýho, jo takže určitě to tady jako bude furt a ba naopak ty vztahy budou ještě o to lepší, hmm, než jsou třeba hmm, dnes hmm, hmm. jo, že opravdu ho budeš toho makléře brát pomalu jako, jako člena rodiny nebo rodinného přítele stejně jako to je třeba právě v té Americe, že jo, jo tam je úplně normálním vzít makléře jako na večeři rodinou, jo a sledují no, no. prostě pár no. makléřů právě z Ameriky ty těch ty reality show ty jsou teda no, do, do, ty s, jsou už do takové, psychu, jo, to, do to jo psychu. Tam samozřejmě prostě zase ta mentalita je úplně někde jinde, hmm. ale je to fakt nedávno, co jsem viděla tam makléře, jak si dával story na sociální sítě, že ho jako klienti pozvali na večeři a že už je to jejich jako třetí večeři a sedí tam vlastně se svojí partnerkou a s celou rodinou vlastně, hmm. kterým teda pomáhal nějakým s těma realitama a baví se úplně jako normálně, hmm. jo, že odhodí takový to jako biznisový hmm. a jsou jako fakt přátelé jo? a to si právě myslím, že by mohl dojít i jako sem. Hmm, jo, že hmm, trošku hmm, tím, jak se vymění ta generace a trošku i to myšlení, furt jsme teda Češi, furt to nebude tak jako v té Americe. Je to náročné, ty české povahy, je to náročné. Právě, právě. No, všichni blbě, všichni nespokojený. Jo, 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 jo. A tam ten mám prachy a tam ten ne. A já bych chtěl mm. taky, ale nic to mm. neudělám. tak si radši toho škopka pusím si televizi. Jo. Jo, ale tak aspoň z části by se to mohlo posunout. No, v tomhle směru. Jo, tak jako je to lepší být ta česká společnost tady, než to bylo před e, jo, tak to asi, deseti asi rokama jo. a hodně se tady zvedlo vnímání e, makléřů a radní mm -hmm, kancáři mm -hmm. a ta kvalita hlavně, mm -hmm, jo, ta určitě, naše kvalita no. se posunula úplně neuvěřitelně. O to je. jsme se tady bavili xkrát v těch uh -huh, podcastech, uh -huh. že, že tam, kam se to posunulo za ty roky, to je prostě neuvěřitelné. Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. uh, dřív uh, to byli jako nýmandi, kteří přišli, že jo, na na, na nábor, na fotili to tam jako na mobil. Uh -huh, zdár. Uh -huh, nevěděli vůbec, uh -huh. co jako dělají. Yeah. Dneska, dneska co, co ten člověk tady musí umět a pořád se učit a vzdělávat, co uh -huh. to je neuvěřitelné. Uh -huh. To se posunulo, posunulo úplně neuvěřitelně. Jo, určitě. To no. jako, souhlasím. Dobře, uh, nějaký na <laughs> <laughs> moudro na závěr. Moudro na závěr. Já jsem tady jedno řekla, a to bylo právě o tom jako ať ten člověk, který vlastně začíná, tak v tom prvním roce, když něco dělá, vyloženě jako nesedí na tom zadku a tak makat, se tam, makat, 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 makat makat. Tak se to ale nesmí počítat s tím, že se to jako projeví okamžitě, mm. jo. Prostě mm. musí se vyčkat a pokračovat v tom a ono se to jako jednou obrátí, jo. Mm. A další moudro, jako který mě napadlo, teď konek ty si řekl, jak jsme tady zmiňovali ty standardy a tu kvalitu té práce tak nezazdí to na tom začátku. Jo? Od toho školení až po ten standard, který ty se naučíš, jak třeba prezentovat ty nemovitosti, tak nepovědět. opravdu, jo, a fakt se to naučit co nejlíp, aby si byl úplně na tom jako vršku, i když třeba tvoje video prohlídky nebudou tak uh, uvolněný, budeš si tam jako budeš tam trošku ve stresu, ono se to jako zlepší, jo? Ale dělat opravdu mm, ten vyšší standard hned od začátku a neříkat si, já se časem jako zlepším, teď to nafotím na mobil a pak prostě až prostě budu mít nějaký peníze nebo až budu mít nějakou zakázku. Fakt jakoby... Mm, naučit se to pořádně hned od začátku, aby prostě pak mohl jako zlepšovat uh, a nějak jako se to s tebou tahlo celou tu dobu, no. mm -hmm. Ta kvalita mm -hmm. té práce. Mm -hmm. Protože to je důležité, mm -hmm. protože vždycky každý bude koukat na to, co máš za sebou. Ano, ano. Jo, takže... takže to mě ještě tak jako napadlo k tomu říct. Mm -hmm. to. <laughs> tak jo, tak já ti děkuji za uh, tvůj účast tady. Já děkuji za pozvání. A kdybyste potřebovali prodat nějakou nemovitost, poradit, tak samozřejmě zavolejte Káti. Její telefon najdete u nás ho, na stránkách. A určitě je to šikovný člověk v realitách, takže můžu jenom doporučit. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj. Ahoj.